Nejsme tady nějak brzo. Nebyl on. Ale byl. Promiňte. Sakra, že by tady byli všichni. To je jen podoba. Dej, dej, dokud jsi mladonka, jen dej, dokud co máš. Jen dej, dokud jsi mladonka, jen dej, dokud co máš. Zahrát se jiný čů. Zadíně přišlo, co? Je čas. Ještě si řeknou, že se nemůžeme dočekat. Podívej. Jestli pak nám taky půjčej drezy. Všecko má nějakou škytavku. Asi někdo vzpomíná. Předseda sekce cyklistiky a vedoucí mužstva Pravoslav Vavruška, trenér družstva Jiří Dušek, kapitán mužstva Josef Kroupa, zástupce kapitána Jan Pokorný, závodníci František Sláma, Viktor Božek, Zdeněk Čásek, Karel Zaoral, doktor Kamil Kučera, lékař výpravy, mechanik Pavel Rajlich a náš masér Ladislav Pečenka. Tak tedy, zlomte vás, přátelé. Slibuji jménem všech československých účastníků letošního jubilejního ročníku závodu míru, že v čestném, poctivém sportovním boji uděláme vše proto, abychom důstojně reprezentovali naši vlast. No, co bych ještě dodal? Přípravu jsme vám umožnili dobrou, že? I v zahraničí jste si pobili, že? Teď očekáváme výsledky. Něco za něco, jak se řekne, mezi chlapy. Tady Pepa loni vyhrál jednotlivce, letos nám půjde především o družstvo. No a když tady Zdeněk nebo Viktor nebo sám kapitán nedají jinak, pak samozřejmě i tohle žluté tričko. Jak mání, ale především družstvo. Rozumíte? Na silnici doprášil, jeden starý se stažil. Na silnici doprášil, jeden starý se stažil. A kamení tam rozloukal, a kamení kluci! Tam rozloukal. Kluci! Pepo! A kamení. Pak připravený se začí titulky. Desítky, stovky, tisíce. Bufalo, prosím tě, odpráskni ho. Provedu. Přímo do jater. Ty ale máš teda partu, to ti gratuluju. Hejte se, dobrá pohoda v družstvu, to je základ každého vítězství. To si ovšem můžete zapsat. Děkuju. Já si to pak opíšu. Těžkou práci tady máš.
Pepčo, no tak kde jsi, člověče? Víš, že jsou z tebe úplně vyvalený? Tak co Kroupa pojede, to bylo u všech cizáků hned první. Co Kroupa, co Kroupa. Seháníš. A hrůza v cichtech, kamaráde, hrůza v cichtech. Koukni, předsedo. Ty sám dobře víš, že jsem skoro přes rok netrénoval, protože jsem toho chtěl nechat. Ale vždyť nikdo nechce, chápe, nikdo nechce, aby si... Prostě ledviny a bolí mě v kříži i teď, natož... A vy to víte. Klid, Pepčo, klid, klid, klid. Vedle jsou chlapi od novin, klid. No a co, to nejde okecat. Já vím. V loňském manšaftu jste mi říkali, táto, a já se ti přiznám, že mi to bylo docela milý. Podívej se, hysterek je okolo sportu vždycky spousta, ale někdo se musí umět podívat z výšky, rozumně, nestrácet hlavu, chápeš? Jenomže na silnici se to pozná. No právě, a ty jezdíš hlavou. A proto ti říkám, stačí, když tě zmerčej a haxným stvrdnou v tu chvíli. To je přeci obrovský psychologický moment, loňský vítěz na čáře. Rozumíš, no. Jenomže teď je letos, víš. Jo, heleď, ty jsi prej byl proti tomu, aby mě stavěli, jo? Co tě to napadlo, člověče? Já proti tobě, jak jsi na to přišel? Že by doping? Já ho nepotřebuju. Jenom nohy nestačí, Zdendo. Ženíš se nebo co? Červnu. Kluci, kluci, máme na to, jo? Na nic se neohlížíte. Držte se v balíku a každý vám může... Že jo, nemám pravdu, je to dobrý, kluci, tak držte se, jo, kluci. Radši bych tu svou viděl tady, než. Neboj, bude to kluk. A vy, co s bytem? Teď bydlíš tady. Kluci, šlapat, šlapat. Správně, fanouši. Jak mě bolí ta noha. Cože? Kluci, je to jasný. Musíme Harkot vyhrát. Je to jasný, ne? Máme na to. Kluci, držte to, jo? Rozjedu to. Zdejší hlasatel se mě zeptá, jestli jsem tu už za Tunis, tak já s někým nemluvil, tvoje zahraniční smlouvy mě budou zajímat, až odvedeš tuhle tu práci. Ale podrazy, podrazy, jasný. Fakt? Tak to není pravda, jo? S nikým si nejednám. Co? Ale... Máme na to, ne? Druhý mančaftek, ne? No, tak vidíš, to je správný, to je hlavní. Závod. Nakonec udělali jsme všechno pro to, aby to přece dobře dopadlo, ne? No. Ale musíme za ně, aby to neschodil, to víš, někdy je cvok. Cvok? Zatím jsem slýchal o psychologickém momentě. Vždyť jsi si ho sám vydupal.
Co je to jedna etapa? No jo, co je to 2,70 místo, že jo? Jsem starý Buffalo, vím to. Hergot, přestaň skuhrat. Vždyť se nic neděje, ne? Ty hele, z Dendovi to vyšlo, co? Hele, vizita. Pepo, podívej, my dobře víme, že za to nemůžeš. Takový množství defektů v jedné etapě, to je pochopitelný. No ne, to i tady jsou druzí redaktoři, chápou. Cože? No počkejte, toho všem nepište, to mi dobře víme, že pověst naši dalu se... Počkejte, jaký množství defektů? Ale nerozčiluj se, Všichni prosím. Dobře víme, jak to bylo, ne? Jo, víte. No, hlasatel to přece už několikrát divákům oznámil. Tak podívejte se, já bych vám chtěl Pepo. Říct, že... Nějaké podrobnosti? Počkej. Ale vlastně nic. Ah, Pepa, Servus. Heinz. Ich habe Wut. Steck. Was? Warum? Das ist kein Kampf mit Puff, Puff. Das ist unfair. Ja. Danke. Bis morgen. Dick. Ja? Gute Nacht. Je rozmazlenej, tak je to. Hele, Ládíku, koupi, ať máš sílu na masírování a tohle nech na nás. Hele, já jsem s nima nejvíc vás ze všech. Takový Hálek, ten je bude poznávat akorát každý večer při hodnocení. No. Že bych se opravdu zmejlil? Třeba je ten Kroupa opravdu starý. Ale je už pokoj. První etapa, no. Ale já bych při schůzi vyskakoval. Teď by sakra nemusel vyhrávat. On to myslel dobře, čověče. Balíku práci zastane, dokáže těm mladým kejvnout, kdy mají nastoupit, ne? Já. Má přehled, zkušenosti. Jasný. Teď si se ho bojej, ne? Co se jim dneska všecko spé? Přímo pod nos. A i nakonec sám říkáš. Je to první etapa, že jo? Jestli ses opravdu zmýlil, tak to je tvoje mélka. Nezlob se, ale šlapal jsem jak zvíře. Věříme ti. Tenhle závod není žádný pouťák. To snad nemusím nikomu zvlášť připomínat. Jo, to už se stalo. No tak, přece se nebudete hádat. A za ty keci o těch galuskách mám být taky vděčnej. A víš, že taky? Zrovna za ně. To jsme měli hned v první etapě zklamat lidi? Jo, tak. Nesklamat lidi. Pochopte, chlapci, do úzce odborných otázek vám mluvit nebudu a taky nechci. Ostatně vedoucí výpravy má jiné, řekl bych spíše společenské poslání. Ale trenér to řekl po svém a velmi přesně. Tenhle ten závod opravdu není žádný pouťák. Děláte z toho detektivku, předsedo. Pátýho místa si přirozeně vážíme. Vážíte, jo? Rozejbal jsem nohu. Ale co, když mě to noha zítra stvrdne, co? Vždyť je to jenom sport, pro boha, vždyť jsme lidi. Jste reprezentanti, Honzíku. Druhý v družstvech, to je málo. Pochop, Galusky. Třeba ti to nepřípadne dvakrát čistý, ale je to přece k tvýmu dobru. Tebe chráníme, pochop to. Proč já taky musím poslouchat čelijaký řečič, když jsem byl třetí? Ty jsem rade, učil tě teprve chodit, když... Ne, ne, každý se učil chodit. Ale když to umí, tak by měl hlavně dávat bacha, aby šel čas. Cože? Odválu. Dovolíš? První závodník už je v bráně. Je to náš československý reprezentant. Ano, je to Josef Kroupa, rodák z našeho města. Přivítejme ho, přátelé, bouřlivým potleskem, zaslouží si ho. A držme palce v těch posledních metrech před cílem. Má za sebou dlouhou, obtížnou etapu. Nejvyšší stupeň vítězů už má na dosah ruky. A už je tady cílová rovinka. A pro Josefa Kroupu právě v tomto okamžiku dnešní etapa končí. Vítězem druhé etapy se stává československý reprezentant a náš rodák Josef Kroupa. Tak to jsem ti říkal, Pepčo, to je zkrátka kanon. No, teď tomu rozumím, světáku. Já to si tak, no to počkej, za to nic ještě ne, no. Nejdřív teď pořádně za nás. No, ty to vidíš, ne? Čistý trest pro vítěze. Bravo, Dušku, bravo.
Byl to vzrušující boj, vážení přátelé. Taktické mistrovství, množství úniků, ohromný boj, vážení přátelé. Skutečně jsme nadšení výkonem. Byl to nádherný okamžik, nádherný den, který jsme prožili na zdejším stadionu. Díky, Pepičku, díky. Bylo to nádherné. Můžeš mi říct několik slov dnešní době? Nezlob se, já jsem strašně udělal. Pepo, zdravím je všechny posluchače. Je to dobrý, že jo? Pěkně. Pepo, pojď. Naschledanou. Čistej dres. Holem, holem. Dělal radost. A zítra zvykneš štekat ze žuťáku, ty hotový, ne? Tak puste mi taky. Dobrý přece, že jo, ne? Jo. Pojď má klika, můžem přijít na každýho. Dneska je dneska, ten. Předejšek se prostě nepočítá, ne? Já jsem se jenom chtěl... Pepo, co je? A to nic. A to nic. Počkej. To nic nebude, to nic nebude, Pepo. A nyní náš kapitán Josef Kroupa nastupuje k čestnému kolu. Zdraví všechny obyvatele rodného města a oni zase zdraví jeho. Je to triumf československé cyklistiky, je to naplnění myšlenky závodu míru, je to vážení a milí doma u rozhlasových přijímačů, skutečně nezapomenutelný den. Teda právku takový čestný kolo, to je věc, co? Musím ještě k Angličanům. Tak díky, doktore. Kdybych měl na starosti jenom naše mužstvo, no. Všecko je v pořádku, pořádně si odpočiň. Díky. Bylo to světový, tati. Když to říkáš ty, tak to tak bude. Ahoj. Ahoj. Tak vidíš. No. Děkuju. A já musím do hotelu. Tak pojď, doprovodíme tě. Já dám Pavlovi, jo. Možná, že se potom na chvíli zastavím. Teď vás radši doprovodím sám. Podepíšeš mi fotky pro kluky? To i že jo. Dalo mi to dneska zabrat. Pepane! Ježišmarja, jsi to ty! Člověče, ty jsi dal zakouřit sravu, Pepane, pojď sem. Počkejte, já musím jít spát, já jsem hrozně utáhnej. Pepane, to se musí spláhnout. Na brzka nemáš čas. Pepane, co pak ty neznáš starýho kámoše z rodního města? Člověče, nejsem žádný váš kámoš a puste mě a netýkejte mi. Frére! Skrz co ty děláš ty ramena? Jezdíš na kole? Je malej kluk? Co, že tě neznáme? Všichni z celého města tě znají. Co ty si dokázal, to, co umíš pořádnýho? Z našich mozolů tě roste bachor. Rozhlásili to ještě, než jsem dojel. Ale prosím tě, kdyby ti to nepasovalo, postavím se, řeknu tak a takhle v naprostém pořádku. Pavle, podívej. Kdybys to měl zapotřebí, páry máš za tři chlapy. Jak ty si dneska vystřih. Ale to byl akorát vztek. Jo, už došla. Možná zoufalý vztek. Co došlo? Pára. Jo, pára. Tak podívej, Josef, něco jsem už kolem ježdění zažil. Jestli nějaký tu nový systém, že jednou všem natrhneš triko a druhým ze mnou uděláš vola, kvůli svý lenoře nebo co, tak do toho já se zatáhnout nedám. Já svou práci dělám poctivě. Počkej, jsem to i bafuňářů. Ne, ještě jednou se dočtu takový narážky a půjdu za redaktorem sám. Bude to vyprávění na seriály. Růžena ti posílá buchty, pozdravuje tě. Podívej, vystýlat si plat s kamarádama, do kterého padám po hubě, tak to není zrovna mé gusto. Křivdíš mi. Prima, tak jsme nerozhodně. Ty buchty si vem, takový kšefty se mi tak trochu eklujou. Posílá ti je Růža. Hergot, jaký kšefty? Mlčí zažvanec, co? Co pak ti nesu prvně buchty od Růži? Ti? Kolik ti dlužím, Josef? Pojedeš na sebe? Jo. Kulti. Bacha na sobě, ty. Chystaj prej trhák, jo? Ten toho ví. Říkal včera Zdeněk, že ho tají někam do Afriky. Jo, takový buchty nos častějc.
Zdeňka. Duška. Trenérskou smlouvu už má skoro v kapse. No, blbost. Spíš bych počítal s tím, že se utrhnou Němci. Štěkl se nerad svlíká. Ty už jsi viděl někoho, kdo se rád slíká? Ženichu? Nechte si ty narážky. Si myslíte, že jsem nejmladší, takže se do mě můžete... Tak dost. Viktor, Franta a Honza jedou družstvo. Držet se v balíku a hlídat trháky, jasný. Josef, když je dobrý umístění, myslím úplně nakonec, tak to se dávají mistři sportu a zasloužili a různý odměny. Třeba i ten byt. Přednostně, kdyby to šlo, rozumíš? Ty jsi dostal telegram. No jo. A hele, je to holka. Jo! Je! Gratuluju. Dík. Kdyby se mohl příležitostně zmínit, seš kapitán. To víš, že jo, Karle, to je jasný. Dík. Kluci, šlapat, šlapat, šlapat. Jasný? Hmm. Tohle by pomohlo nejvíc. Co? Slyšel, šlapat. Ty štekla a Poláky! Děť, je to dobré! Kolik? 26 stupňů! Jo, člověku se musí věřit. Jo? No ty si myslíš, že to bylo snadné ho prosadit? Udělal mi za ty léta málo seků, vždycky nějaké připomínky. Ale co jsem udělal já? Pavlíku, já si vždycky říkám, Berňák je tak starý jako svět. A daně se musí platit od jak živa. Rozumíš? No. On platí, já platím, no ty platíš. Takže lhaní je daň, jo? No lhaní. Taktika, taktika se tomu dá říkat, ne? No vlastně to není tak složitý, věřit, když se vyhrává. Jeďte! Drhaj se! Ty trave! To seš kapitán! Co to provádíš, čoveče? Jeď, jeď! Utrhli tě z balíku, Herko! Jeď, jeď! Pojď! Tiché! Dobrý. To jsou pády, kdo to kdy viděl? Dávat cenu prvnímu na hranicích města. Ha! Ráže dělá zíčky, látíku. Rozmazlenost! Hele, co doktor? Ale kroutí hlavou. Asi špatný krevní oběh nebo co? Ale neboj, zbuchet to není. Vůbec tě neměli stavět, Hanzíku. Věle se mistrák přece už po operaci. Ale tohle není žádný pouťák. Slyšel jsi to? No teda není. To slyšel dobře. Musíš se do všeho motat. Na prsou mě bolí. Noha mě blbne. Fix. Normálně bych se přece musel dotáhnout. Ale to se ví, že jo. Normálně bys přece... Ale... Byla tam známá holka, hraje reprezentačně házenou. Nebejt to ženská, tak jsem jí vrazil facku. A co? Prej srabe. Mě ti popad takovej stek. Furt jsem jí měl před očima, že taky dělá sport a přitom musí vědět, že asi dává z každý rány gola. Ježišmarja, teď mi to zrovna došlo. Co? Že direktně ty mě napomínáš. Abych se nemotal. Mrskal se tam jako sumec, viď? Nikomu to neukazuje. Neboj, to poslal ten zrzavej z Mladý fronty. Legrácka, no. No.
Ale už mají všelijaký poznámky. V novinách, jo? Ne, v novinách zatím ne. No co, včera vyhrál etapu, tak co? To vím. Dneska 50. No Hergot, co byste chtěli, aby pořád byl první, nebo co? Teď jsem ho stavil do manšaftu hlavně proto, aby tam byla ta nějaká hlava. Osobnost, ne? Nexič, proč pořád křičíš? Byste chtěli, aby vozil medaile a jezdil čestný kola, že jo? A ty... Podívej se, buď byla náhoda to vítězství, anebo je náhoda dnešek. Ale už taky jednou přijel 72. No počkej, za to já přece... Takže to máme suma sumárum dvě náhody, co jsou si dost podobné. Uvaži. Kluci, počkejte. Promiňte, prosím. Počkejte, počkejte. Myslel jsem, předsedo, že budem jaksi držet víc při sobě. Podívej se, Jiříčku, já na tyhle romantické řečičky moc nedám. Ono je třeba vždycky vědět, kdy je moment, že košile je bližší než kabát, víš? Mně se to vždycky vyplatilo. Jo. A na tomhle candrbále má každý kromě košile taky svoje prkno. Chápeš? Možná. No, tak si to přeber a zaříj se podle toho. Hlavně večer při hodnocení, víš? Protože odjakživa rozhodují výsledky. A úmysly a psychologické momenty si můžeš strčit třeba do lihu. A proč bysme nedrželi spolu, prosím tě? Vždyť nám jde o to též, ne? Vyhrát. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, prosím. Hledáme toho, co se mu narodila. Dcera, ona, její počas. Jenom podpis, prosím. Chlapci, jak se jmenuje? Kraza Orál. A Kroupu. Kroupu ne. Ty blázne, Kroupu na výměnu. Za tři Kroupy máš jednoho Štekla. Ale chlapci. Závodníci jsou ve třetím patře. Ano, děkujeme, ve třetím patře. Ano, naschledanou, naschledanou. Nikdy nedovedu nic odmítnout. Chtěl ses podepsat? Asi jsem neměl letos jezdit. Člověk má umět odříct. Zbalit to předem. Asi je to největší kumšt. Odejít včas. Sám jsem jim do toho vlez. To se nezlob, Josef, ale jednou se mě řeklo, Fando, máš na to, koukej šlapa, tak šlapu, že jo? A jestli pak, Fando, taky koukáš? Ono se jen tak něco neřeklo, ono se taky napřed muselo něco dokázat. Správně. Tak. Táto, co pak závod je nějaký mír? No tak to teda prosaďte a my se chytíme pěkně kolem krku, budeme si číst hesla kolem silnice a v cíli si můžeme dát třeba i pusu. Kroč se, jo? Jsme tady mezi sebou. Štekl se mi dneska utrh o dvě minuty. No tak to je teda příkladně pěkný mír, když nasadí zrovna v okamžiku, když mě bláznivej, snaživej mužskej zamotá do hadice, jenomže já bych to udělal taky. Rozumíte? Každej by to udělal. Že potom slezeme z kol a jsme kámoši, to je úplně jiná věc, ale na silnici to je sport, boj, no, to je něco jiného. Honzu, trápí křečový žíly. Kdyby náhodou někoho zajímalo, jak k ním přišel, oni mu zabili tátu v lágru a on chodil po nocích od mlejna k mlejnu, protože jich bylo 6 dětí v rodině. A on teďka, Honza není pro mír, když dojel 55. A od kterého místa se to teda potom bere? 10. ještě je pro mír? Ať se ten závod tak jmenuje, teď je to pěkný, správný jméno. Ale nesmíte pro boha do sebe motat věci, které jsou proti sobě. Buď šlapu na plnej CRS, nebo... Moment, to je ono, to je ono. Nech mě domluvit! Na plnej CRS, to je jasný. Honza, Karel, Viktor, tady Zdeněk, prosím. Na plnej CRS. Kluci, na plnej CRS, jo? To je pěkný, to je pěkný. Už jen zbývá Vlásek, až si na žluťásek sáhne z Benda Čásek. Jo, nějaký holky ze zdravotnický. Karlovej Chvarech. No vida, zítra se shledáme. Hele, zítra se loučíš s Jitkou, už ti zbývá jenom Vlásek. Tak dost, moment, dost. Tady totiž tak velká sranda to zase není, víte? Trenér má pravdu, chlapci. A i když jsme v družstvech klesli o dvě místa, tak ještě není ztraceno. Jenom je třeba stále si uvědomovat, že je to zcela mimořádný závod. No jistě, jde o strašně vážné věci.
Ono totiž taky někoho může napadnout, jestli snad někdo nechce tím dojížděním na konci pelotonu něco naznačit. Demonstrovat. Co demonstrovat? Co je? Noha! Honzíku! Zítra ve Varech volný den! Porazíš a zase rozsekáš! Nemůžu! Nemůžu! Nesmíš zastavit! Nerozejbal bys to! Zpomalíme spolu! Šlapej zlehka! Ten nejhorší moment za chvíli přejde! Rozjedeš to! Sakra! Jeď! Jeď, už vidím mechaniky, za chvíli jsem u tebe, jeď! Zůstanu! Nerozejbal bys to, Bufalo, musíš jet! Přikazuju ti to, napříjek cípáky, je tam sešup, jeď! Co je? Tam jsi blbě smontovaný kolo! Jistě, tak to musí být, proč to říkáš ty? Jak to myslíš? A prosím, jak to myslím? Jeď, jeď! Dobrý, můžem. Máš to, jo? Jo. V téhle chvíli ještě nikomu na světě nerupl kolo. Má opravdu smůlu. No jistě to je ono, lumpě vždycky ten druhej. Některý má akorát smůlu. Možná, že jsem tě chtěl odrovnat znova. Cože? No posledně to byla jenom galuska, ne? Sakra! Já se na to... Zastav! No tak jen si posluš. Koukej, Duško, kdyby se jednalo jenom o tebe, tak to udělám z fleku. Letos do přípravy všecko. Chci vyhrát družstva. Je to tak špatná věc, předsedo? Co? A co on? To ti každej dosvědčí, co řek. To je teda morálka, to je kapitán. V závodě míru. No, slyšeli jste to, ne? Zastavil se z kola a řek, já se vám na to... Zdá se, že moc křičíš, soudrůdušku. No co? No ne, říkal jsem, že Pepík má opravdu letos smůlu. Ale samozřejmě, teď je to nápor na nervy, sakra. Musíme spojit síly. Tady tím rozeštváváním ničemu neprospějeme. Hele, sám si mluvil o tom, že potom prkně. Taky mi přivedeš někoho, aby svědčil, co? No, vyříďte chlapcům, že jim dám čistý drezy ještě před tou trachtací. Na pokoje. Mimořádně, nemůžeme se pořád hádat, co? Loni vám manšaft říkal táto, Pravoslave. Já vím, no. Leto se tady spíš vykřikuje, co? Steferovenka, předsedo. Děkuju. No. Thank you.
4 ceny 4 československým závodníkům jsme už odevzdali. A teď tedy poprosíme Hanze Štekela, aby se dostavil pro cenu, která je určena nejlepšímu zahraničnímu závodníkovi první třetiny závodu. Hanz Štekel, bitte! Pipa. Wie geht's? Aber gut, gut. Also morgen? Nein, morgen. Sie drei wollen noch. Frei morgen. Ach so. Tschüss. Servus. Pojď. Takovej dojem, že nás odstřelili, Buffalo. Že jo? A nějakou funglfajnovou bouchačkou, co? Úplně nehlučně. Neexistuje nehluční střílení. Myslíš? To vím. Ty, Josef, co pak ještě nikdy nikdo nevzdal závod? Vzdát? No, to nepomůže. My jsme totiž s tím klukem rozený stejně. Jo. Nádherně zařízený kvartír, nový auták, staví chatu. Na jaře prej přijde na forhont motorovej člun. Ta ženská je taková udělaná. A pořád jsou spolu. Myslím na něho už pár dní. Na kákoše. Za co jsem to vlastně vyměnil, tu kákošovu šanci? Půlka života v trapu. Nejsem ničím, nic nemám. Nablýskaný poháry. To zas nevím, kam s níma. 34 let. Pane bože, to jsou nějaký leta. 3 roky žádost o auto. A vykašlu se na ně. Ten Opel je předválečný a to se konec konců dělala fortelná práce. Dám ho přes zimu dokupy a svezu tě. Bez šlapání. Bez šlapání se svezem, Honzo. Slyšíš? Je mi hnusně. Nervy v kýblu? Krucifix. Za co? Za co tohle ponižování? Šlapat, šlapat. Hele, jednou jsme celý mužstvo v noci takhle hekali, umlácený, se zadkama na dranc a někdo povídá, přísahejte. A my jsme podepisovali krví. Krví, Honzo. Že co živi budem, nepojedem tenhle strašný závod. No. A druhý den jsme všecky rozsekali na mraky. Něco zvláštního je v člověku. Lidská blbost. Možná i nějaká prašivě vlezlá naděje, nebo co? No, ale přece musí mít všecko svoji míru, ne? Naděje i blbost. Hadráři, ty... Nech to! Já se nedám urážet o takovýho
Viktore! Viktore! Abych nemohl jít kapku piva? Buď necháš ježdění, nebo necháš chlastu. Co? Ty to zase víš, ty. Tak. A čeho bys měl nechat ty, co? Běž si lehnout, běž si lehnout. Keců! Nech toho. Hele. Kouzlo. Vitamíny. Nedraždí ho, Honzo. Ale s Pugetem, víš? Vitamíny. Dej pokoj! Hele, Viktore, pojď sem, pojď sem. Počkej. Pojď, pojď hezky vedle, no. Svlíkneš se. Hele, si sedni a Puget si polož vedle, no. Tak vidíš. Zapral to do stromu pod naší vinicí a zbyl z něj jenom flek. Hel 130, 130, hů. 130 ukázal ten motocykl, tak se mně líbil. A ty lidi povídají. Ten flek pod vaším vinohradem, jo? To je tvůj táta. Já se bojím, rozumíš? Já se bojím. Kluci. Vám nedali pugety. Ale v Lipsku musím vyhrát. Líbí se mně kytičky, no. Soudružky a soudruzi, máme velikou radost, že jsme dnes mohli přivítat v našem závodě československé cyklistické reprezentanty. Přejeme jim mnoho úspěchů do dalších kilometrů a hrajeme teď na jejich počest. Hele, kejvána. Dobrý den, Pepíčku, můžu vám tak říkat? Ale jo. Já o tobě stejně jinak nemluvím. Sakra, tykám vám. No jen si poslušte. Chtěl bych vnukovi na památku. Ale to jsou noviny starý. Pro mě nejsou starý. Pro mě seš, Pepo, vítěz slavného světového závodu Míru a Utrum. Loňskej. Loňskej nebo letošní. Copak loni jste jeli nějaký vejlet? Třeba, jak se sekal s tím Šteklem, no, pod Krakovem. Já povídám u televizoru, mámo, Josef je kanón, po basu piva se vsaď. No a Pepo vyhrál z mý. No tak to mám radost. To víš, jak máma remcala. Ale v Bogalusku to ten Štekl prohrál. Bylo to potvrzeno všema světovejma sudíma. Pepo, já tě tak rád vidím. Loňskej. Copak loňskej je něco míň? Loňskej není možná vůbec nic. Něco ti povím, Pepo. Možná, že vám to opakujou tak často, že už to ani neposloucháte. Ale ode mě to ber z čistýho srdce. A co pak? Jedete za Československo, chlapci. Vždyť vy taky, táto, všichni za něj jedem. No jo, ale na vás je víc vidět. Pár dní. Víte, vy jedete celý let a tohle připomínat častějc možná, že by... Zrovna nedávno jsem jednom chlapkovi povídal. Jed jen kvůli tobě, tak se vyfláknu na všecko, jako kdybych... věděl, že tady na mě budete s těma starýma novinama čekat. To jsi hodnej, Pepo. Kluk bude mít radost.
Tak ho pozdravujte. Josef! Tady mě najdeš vždycky, já mám teď už jenom ranní šichtu. Co bys do mě mlátil, dej si dneska klidně voraz. Sadíku, kde máš čistý dres, rychle? Na co já bych měl mít čistý dres? No pro Vítu, sakra, ty seš. Pojedou čestný kola, tak abys taky stihnul běžet s vítězem. Říká popoháněč. Koňák a do toho citronová šťáva. Před začátkem, před koncem etapy si lokne a pak jir jak vrtule. No, prostě víc riskuje. Ono by to chtělo... No to jsi slyšel, tohle? No, slyšel. Viděl? No, to ne. A napil se z té láve. No, tak vidíš. Tohle jsem po 12 letech poprvé slyšel o Klápkovi, který to ve 130 napral do stromu. Jeho klukovi bylo tehdy 7 let. No a co? No a tak jsem si povídal, co budu živej, tak nikdy v sobě nenajdu tolik drzosti, abych si o někom myslel, že ho dobře znám. A nebo abych ho mohl dokonce soudit. Rozumíš tomu? Ne. To je škoda. Sem do těch varů jsem hrozně nastyd. V autáku bylo zima, jak na výdrholci. No jo, v autáku to musí být strašný. No tak napiš o tom. Tak, teď vás seznámím s taktickým plánem. Nedomluvil jsem! Prosím tě, nemůžeme donekonečna rozebírat tvoje... Nemůžete, kvůli chcípákům nemůžete. To nikdo neřek, Pepo. Všichni víte, že se vás vždycky zastanou, prosím, když dojde... Nech toho! Nás dva jste odškrtli, jsme prostě vzduch. Klid, prosím vás, klid. Máme za sebou sotva třetinu etap. Doma bude čas všechno rozebrat a zvážit. Když jsem vyhrával, tak jste všichni do omrzení mleli Pepičku, sem Pepičku, tam náš milej Pepičku. Když se člověk vyplivne, tak do něj kopnete jak do hadráku. Zmij se, švýřízenej starý, nestačíš. To se pobírat nebudeš. Já jsem jet nechtěl. Řekni Pepovi, ať přibrzdí. Má pravdu. Nejede mu to. Může mít stokrát pravdu, zbytečně si koleduje. Podívej se, tohle vykřikování a rozčilování nemůže ničemu pomoct. My máme jediný společný zájem úspěšně dokončit tenhle závod. A jeho význam je tak mimořádný, že si prostě nemůžeme dovolit nějaký hazard. Hazard, hazard? Že kdo musí prohrát, to už tak bejvá. Tak to jedeš, abys prohrával, nebo co? Chci vyhrát. No. Jenomže to někdy nejde. Proč? Ty musíš vědět, proč chceš vyhrát. No. Proč? Možná proto, abych nemusel poslouchat tyhle řeči. Druhý potřebuje byt, třetí se chce vytáhnout před holkou. Tak na tohle myslíme, když šlapem. A je to úplně normální, protože jsme normální lidi. V balíku není čas na tyhle ty vaše fráze. Tak už dost! Na tyhle ty fráze, za kterýma nakonec vyčouhne výhodná smlouva do Afriky. No a teď, soudruhu Dušku, nás můžeš seznámit s taktickým plánem. No, ono je totiž, soudruhu Kroupo, pro každý taktický plán nejdůležitější, jak se plní. Na silnici, myslím. Jsem do Lipska přijel Pokorný a Kroupa
poslední z celého pelotonu. Tak to do Berlína plánujete to tež? Co? Vejce? Mám. Už nás odepsali. Cože? Nebej tebe. Tak se taky vezu v autáku. Šetři plíce. Nemluv. Pepíku. Pepíku, já už fakt nemůžu. Pepíku, přece nechceš zničit sebe na dobro a mě taky. Honzo, musíš. Josef, já už fakt nemůžu. Nemůžeme vzát oba dva. Musíš. Jeď. Sakra, nebreč. Nedělej mi to těžší. Nebreč, srabe. Nemáš zas mizerný kolo? Teď bys chtěl masáž u Miráku, co? Honzíku, jeď, jadě, prosím, jeď, rozsekej tu bandu srabáckou. Wollen Sie Platz nehmen, bitte? Ja. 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 Aber langsam, bitte. Ja, natürlich. Jetzt haben Sie ja Zeit genug, nicht wahr? Aber... No ja, teď už mám času dost. My jsme zkrátka vždycky mistři světa. Jak to myslíš? Než se začneš lapat. Ostatní jsou jen hadráři a my jsme se laskavě dostavili natrhnout jim trika, že to tak řeknu. Podívej se, ty víš, že nemám rád žádný ukvapenosti, ale tady je nezbytný principiální řešení. Morálka státní reprezentace je totiž jenom jedna. Ano, ty buď podpoříš, nebo my nemůžeme dál za družstvo zodpovídat. Co když ti to zítra vzdají dva další? Co? Prosím. Tak a teď zabrat. Vyhrávat se zadarmo nedá. Hop nebo trop. Podrazí hádání na schváli všechno stranou a zabrat. Jsme v prostředku. Kroupovou nominaci si trenér prakticky vynutil. S tím sekce nikdy nesouhlasila. No tak moment. Ale Kroupa na ten závod měl a tvrdím, že má. A jestliže vzdal současně s Pokorným, tak jsou v tom teda jiný důvody. Jistě. Zas nikdo za nic nemůže. Osvědčený způsob. Zavoláte si je na osmou. Ale to je zbytečný. Proboha, Kroupa zase začne ječet. Zavláte si je a pěkně z očí do očí, když principiálně, tak na rovinu. No jak myslíš, konečně? Vždyť už si to podepsal.
Tak, ty Honzíku už jenom odevzdáváš, veď? No, Panda chce čistej, prosím. Já taky. To víš, že jo? Dík. Tak. Ty Josef, už jsi s někým mluvil? No, bytě. Uh-huh. Jak jsme se přece dohodli, že až podle toho, jak dopadnou... Dobrý, dík. Nech ti říkám, že jsem s nikým nemluvil. No dobrý, už to půjde hlavy. Dík. Co se divíš? Bojí se, abys mu přímluvou neuškodil. Já? No právě. Pepa taky už jenom odevzdává. Jo, abych nezapomněl. V 8 máte jít k Hálkovi. Proč? No, ty a Honzík. K Hálkovi. Půl devátý. Třeba usnul. Počkej, to nemá cenu. Služebníček ponížený. Taky si tak připadáš? Hůř. Pepo! Pepíku! Všude jsem vás hledal, Hálek tady sedí od 7. Na Vruška s Duškem? No, ty jsem neviděl. Josef, pojď radši, nebo za sebe naručím. Novináři už dostali prohlášení. Přišel s tím Ládík. Tak proto jsem vás scháněl. Ládík. Co pak Ládík? Ten se doví všechno. Ládík. Josef, odpust mi, jestli máš co. Ty odpust. Ty máš co. Znám svoji porci, zkrátka nejde vyhovět všem. Najednou něco lupne, začnou tě třískat ze všech stran, všichni a právem. Není proč si člověka vážit. To přeháníš. Křivej charakter se tomu říká, co? Neblázni, Josef. Kdyby se pro pár slov mělo vždycky takhle... Některý slova nezapomenu. Na do smrti. Bezpříkladný postoj ke státní reprezentaci, ovšem přijatá opatření, je nutno tlumočit v tisku jako první krok. To znamená, že sekce ještě při závěrečném usnesení... No přirozeně. To, co udělali, bylo přesně naplánováno a předem dohodnuto. To máme důkazy. Takže vzdali manifestačně. Přesně tak. Děkuju. Hotel Astoria. Zajistil jsem vám obědy, něco na cestu. Rychlík jede. Jo, a tady máte pasy s jízdenkama, jo? Prosím. Prosím. Co pak neznáte všechny ty bafuňáře? To můžete mluvit nahoru dolů. No včera například. Peklo. Najednou podepsal, vyřízeno. Potom vás nechá na chodbě jako... No jako pohunky, jen to řekni. Ale já nepodepsal, já ne. Kdybych podepsal, tak vám to řeknu. Hezky na rovinku, z boka do boka. Chtěl nás do toho dostat, ale s Duškem jsme museli na rychlo... Pepa!
Wiedersehen, Heinz. Also nächstes Jahr, stimmt's? Viel Glück. Viel Glück, Peter. Si píšte, že to Hálkovi vpálím. A Neduška čeká taky pěkný malér, jen co to skončí. Taky malér? No chápeš, sjednávat něco s nějakýma Tunisanama? Bez vědomí se chce? Já chci, abyste všichni věděli, že... My víme, táto, tak už ti. No tak chlapci, hezky, no. Dovolíte, zajímal by mě pocit závodníka, který... Chceš něco napsat? Tak napiš, že člověk někdy doopravdy nemůže a že zkrátka má právo, aby slez z kola a... Jistě, jistě, ale rozumíte, pocit, váš vlastní pocit, chápete mě? To se dá těžko vyjádřit. Im gelben Trikot des Spitzenfahrers fährt bekanntlich auch heute wieder Heinz Steckel, Deutsche Demokratische Republik. Alle Fahrer sind bereits startbereit. Jeden Augenblick geht das Rennen los. Jawohl, jetzt gibt der Schiedsrichter das Signal. Start! Trapas! Nachmarke? An Fennec. Meine Damen und Herren, in 20 Minuten melden wir uns mit den ersten Informationen über den Verlauf der Etappe. Co vydáš? Od snídaně. Já tušil, že nás hotelu Astoria akorát vyrazej. Jak my se všichni známe. Máš taky? No, no jistě. Tak chce. Zase jdem na pečivo, jako ten... jako tenkrát ve Vodňane, když mi dalo pekat porci z dno. No jo, jenomže... To byl začátek, Honzíku. Viktorovu flašku. Máš strach? Žízeň. Franta Tikal jednou říkal, že z pražského letiště by měli pro sportovce prokopat kanál. Pro ty, kteří v cizině nic nevyhráli. A vykopali? A z nádraží? Chyba. Třeba je ve vlaku bife. Máš na něj? U vás se říká předsedo, že jste moc hodný člověk, velký dobrák. Aha. Jenomže na hodný lidi velký pacha. Na koho? Na ty hodný lidi, co to o nich všichni tvrděj. Já ti nerozumím. Tak ty mě nerozumíš. Šef ty Astorii, pro ně nikdo nic nezajistil. Nepovídej. A tak mě u toho telefonu napadlo. Viktore, no tak... Že velký dobrák a velká krysa. Pusť mě, přestaň! Jenomže já o tom mlčet nebudu. Rozumíš ty? Slyšel jsem o trenérovi. O jistým trenérovi ligovýho hokejového manšaftu. Jeho kluci prohráli, on jel ze stadionu rovnou v noci za ženou, za dětma. Byla sobota. A z ničeho nic mu ve stovce ulítli kola. Nějakej zběsilej fanda mu povolil všechny matky. Zabil se?
Dneska si u lidí pámbu a zítra ti povolej matky. Doktor tě prohlíd. Dobrý den, Československá pasová kontrola, prosím. Dobrý den, váš pas, prosím, váš pas. Děkuji. Proč nám ty pasy nevrátil? Mordě, chlapi, vy jste ale vyplašený. Vlazí tam vlazítko a zase je přinese zpátky, ne? To je přece normální. Ale jako by vás poznal. Už se to asi ví. No jo, ono už je vlastně zítra. Zítra co zítra? No, oni se právě někdy začínají povolovat matky. Matky? Matky? Tak to jste vy. Titulu mistra republiky mám 25. Teda ze silnice i z dráhy. Jo, to je z Karlových Varů. Ty jsem vyhrál 8krát. To je nejdelší a nejtěžší československý závod. Ale to určitě víte. 4krát smetanu? Děkuju. 4krát jsem dělal kapitána vítězného družstva na závodu míru. Tam jsem taky vyhrál 16 etap. 2krát jsem dojel druhý. Jednou jsem Varšavu vyhrál a jednou jsem závod míru vzdal. Nevím, jestli vás to zajímá. Já už taky nejsem zvyklý mluvit s novinářem. Zajímá, jistě. Ale říkalo se taky něco o krabici od bot. A ta byla převázaná cukr špagátem, že jo? No tak... oni rozhodli, že... 2 roky mám zákaz startu a že mám vrátit titul zasloužilýho mistra sportu. Tak jsem to zbalil všecko a donesem to na vrátnici. Ale ve velký obálce, tou krabicí od bot, to někdo vylepšil. Mluvíte o tom dost klidně. Honzovi našli na plících velký flek. Z polikalkela prášku rozpíchal ho injekcema, celý měsíc ležel. Do dneška s tím pumlíčkem na plících chodí, nikdo neví, co to je. 10 let? No už jo. Tuberkulóza, plíseň. Pak zas něco jinýho. Nikdo neví, co to vlastně je. Možná jste zatrplej. A tohle pozvání? To pozvání se samozřejmě dá taky strčit do škatule od bot. Ale vzpomínky zůstávají. To vám nikdo nemůže nařídit, abyste vrátil. Taky pracuji v cyklistické sekci. Už se leco změnilo. Ano. Proto jste taky přišel, že? Už se může v závodě vzdát. Ano. Dostávají za vítězství i peníze. To je správný, protože... musí mít na kola, na pořádný jídlo. Já jsem vyhrál dost věcných cen a všechno spolikali součástky. Jídlo to je... to je moc důležitý. Přijdete? Cože? No, jestli přijdete. To je nedorozumění. Z cyklistiky už řada lidí odešla. Ano. Rád bych první napsal, že to čestný kolo pojedete. Víte, v cyklistice byli lidi, kteří věděli, že člověk může udělat chybu a nebo se zmejlit a nemusí přitom rovnou dostávat po hubě. Ale ti neodešli. Jo, já vím. Píšou. Jenomže ty ušlápnutý léta, ty vám nikdo nevrátí. No tak na ně zapomeňte. Co pak to jde? Dobrý den, já bych rád o vás napsal. Zase napíšete? Tenkrát jsem začínal.
Ano, všecko vám bylo jasný. Poslechněte, měl by se taky něco napsat o podílu na malérech. Mém podílu? Vlastně taky. Vždycky jste měli připravený senzační titulky. Ale předem. Rozumíte mi? Odpustit chybu není hanba, mám dojem. Jsem pro. Hanba je potlat se v chybě, až je z ní dědičný hřích. No vidíte. Koukej, Buffalo, dostal jsem takovou obálku. Já taky. Stejnou. Pojedem. Ptal jste se nás tenkrát na pocit v té hale. No, můžu se zeptat znovu. Dřív nebo později se všechno sečte každému, jak zaslouží. Jsem si tím jistý. A to je nepříjemná jistota? Spíš povznášející, příteli. Ale stejně si radši na ní příští sobotu půjdu sáhnout. Kam? Na ten stadion. No tak, já vás všude hledám. Po šatnách a vy jste tady. Jsem předseda cyklistické sekce. Trochu jste se předběhli. No chvíli, ještě počkat můžeme, ne? Za prvé závod cyklistů, to už běží. Za druhé čestné kolo dvojice našich, to jste jako vy. No a za třetí předání titulů zasloužilých mistrů. My jsme dostali program. Tak vy jste nový předseda? Já. Byl opravdu rádi, že jste přišli. Jsme moc rádi, ano. Všichni, no. Tak, pojďte. Tak, kola budete mít tam nahoře a tam na protější straně před hlavní tribunou, rozumíte? Tak tam byste měli... Víte, už to začíná. A nyní budeme svědky slavnostního okamžiku. No, to je dobře, když něco začíná. My jsme taky rádi. Tak, běžte. A proslavili ji doma i za hranicemi naší vlasti.